Sponzorem pořadu je obchodní centrum Fontána Teplice. Dalším hostem studia Fontána tady v obchodním centru Fontána nahoře je připravený zpěvák Tomáš Savka. Tomáš, hezké odpoledne teď už vlastně. Hezké odpoledne, dobrý den. A společně s ním František Kartička, dirigent North Big Bandu. Dobré, šéf, dobré odpoledne. To taky není tak úplně pravda, ale vyslaný zástupce North Big Bandu, řekněme. Že to bude zpěvák, doprovodná kapela, ale my začneme, Tomáši, u vás. Vyjedete z májového koncertu, vašeho samostatného. Ježiš, vy jste teda informovaný. Ono jich tolik není. Jak se pravda. Povedlo? Povedl se moc. My teda děláme moje samostatné koncerty, které si pořádám já spolu s mým kolegou jedním, kdy jde vlastně jakoby vyloženě o můj koncert, není to v rámci nějaké akce nebo propagační nějaký ty, tak děláme vlastně 2 až 3 do roka a povedl se moc, no. Je pravda, že teda jeden host mi neklapl, protože pro nemoc musela odřeknout Radka Fischerová, nicméně i tak to bylo moc hezký, no. Vy jste někde psal nebo říkal, že byste rád, by tam byly romantické písničky, když je ten květen, byly? Zamilovaný? My jsme to udělali tak, některý jsou samozřejmě, nedá se dělat celý koncert jenom zamilovanýma písněma, to by byla za chvilku nuda, takže to prokládáme. Jsou tam balady, jsou tam zamilované věci, jsou tam veselé záležitosti. Překvapením večera byl Jan Smikmátor, Honza Smikmátor, můj kamarád, mimochodem má taky svůj pořad na Českém rozhlase. A udělali jsme takovou srandu na závěr, no, zpívali jsme třeba duet, který normálně v originále zpívá, nebo zpíval Frank Sinatra se svou dcerou Nancy, tak jsme dělali ve dvou, já jsem si vzal paruku a tak. Tak jste po Superstar vlastně, už byl, dalo by se říct, hotová hvězda, hotový zpěvák, proč tedy konzervatoř, proč škola? Vůbec ne, ta soutěž nás nějakým způsobem uvedla ve známost, ale my jsme byli pořád stejný děti, kteří prostě šli do nějaký soutěže s tím, že chceme vyhrát, ale ta profesionalita, ta se ukáže podle mě až časem, no a právě na nás byly samozřejmě po té soutěži, na nás byl velký zálusk na všechny a jezdili jsme různě po republice a někomu třeba odešel hlas a někomu zase, jo, ono to není úplně jednoduchý, prostě když člověk není vystudovaný. Já jsem to na sobě taky pocitoval, dostal jsem nabídku jít na konkurs do muzikálu Miss Saigon, což byl vlastně můj první muzikál. A já jsem ten konkurs udělal, no ale pak jsem třeba neměl přejít normálně po jevišti. A tak se mě tam ujali kolegové, jako byl třeba Tomáš Trapl, Roman Vojtek, který mi radili. A já jsem víc a víc zjišťoval, že je třeba nějaká ta profesionální průprava, aby jsem obstál. No, tak jsem se přihlásil normálně přijímačkama na Ježkovu konzervatoř a začal jsem studovat. No a během toho jsem vlastně i pracoval a to studium bylo dost náročný, jsme měli třeba i 8 hodin denně, jako jsme třeba jsme tančili, pak jsme zpívali, pak bylo herectví, pauza na oběd, pak byl nějaký teoretický předmět. Já naštěstí teda jsem měl už ten gimpl, takže jsem se hodil na češtinu a na angličtinu a na informatiku a tady na ty věci, na které jakože moje spolužačky, že já jsem byl jediný kluk ve třídě, moje spolužačky chodit museli. No a tak za pámu jsme to nějak dokopali do konce a mám diplom, a což teda vlastně nic jako neznamená. Ale hlavně co si prošel těma 6 rukama, který mi něco dali. Vy jste nejvytěžovanější muzikálový zpěvák, jak jsem se někde dozvěděl, nebo jeden z nejvytěžovanějších. No. Pamatujete si, kolik muzikálů? Ježiš, no už to bude takových 20 určitě to bude, no. Ale ono tohle není úplně výhra. Jako v naší republice bohužel je ten trend, že se dělají muzikály rychle a taky rychle končí. Ne všechny samozřejmě, jsou mezi nimi kvalitní věci, ale bylo období, kdy těch méně kvalitních bylo hodně a jak přišli, tak zase odešli. A tak nevím, jestli je úplně výhra říct, že jsem dělal ve 20 muzikálech, jsou americký muzikáloví herci, zpěváci, kteří dělají třeba celý život jednu roli. To by mi třeba zase jako úplně nevyhovovalo. A člověk se někam vyvíjí, ale jak bych to řekl, no, mnohem radši bych ve svém životě dělal jenom v kvalitnějších věcech a aby jich bylo míň. Ovšem situace je taková, že ne všechny věci jsou tak kvalitní, jak by měly být. Co já můžu říct dneska za sebe, že dělám jenom v muzikálech, vlastně, který se mi líbí, který mě naplňujou a
za který jsem i patřičně ohodnocený. Pojďme se zastavit u těch srdcových muzikálů. Vzpomeňme teď ty, co se nepovedli. Který vás oslovil, na kterých vzpomínáte rád, nebo ve kterých ještě Tak samozřejmě už zmíněná mi Saigon, to byl takový malý zázrak pro mě. To byla hned hlavní role a bylo to světový dílo. Samozřejmě světové věci se nezapřou, ty jsou předurčený k tomu, aby byly kvalitní, protože už obstály ve světě, takže by měly obstát i u nás, pokud se neskazí. Takže to byly, určitě to byl Miss Saigon, byli to Bídníci. Je to Evita momentálně, kterou hraju v Ostravě v Národním divadle Moravskoslezským. Je to Osmý světa díl, původní vlastně československý muzikál na muziku skupiny Elán, který hrajeme v divadle Kalich. Vlastně je to i Pomáda, která není úplně tak, jak bych to řekl, úplně tak do hloubky, je to spíš show. Nicméně jsem se na ní spoustu věcí naučil, protože to je opravdu fyzicky náročný a my pokud nespíváme, tak ve všech číslech tančíme. Jsme opravdu na scéně 3 hodiny, 3,5 a neslezeme z jeviště a takhle z nás teče. To si potom opravdu člověk dá i rád pivko, co a potom skladí tu žáhu. Tak určitě tyhle bych zmínil. No. Vy jste i v muzikálu vlastně pro děti na ledě obouváte brusle? Ježíš, na to jsem úplně zapomněl. Tohle to je teda úplně speciální záležitost. Popelka na ledě je, to mi spadla vlastně z nebe. Tam jsem, protože pro velkou vytíženost hlavních aktérů se narychlo dělalo turné na Ukrajinu. Do Kyjeva jsme letěli. Tak jsem zaskočil a už jsem tam zůstal. A mám tam roli pohádkovýho čaroděje. Samozřejmě duo Malásek Kopta samo o sobě, to je něco tak úžasného, dělají tak krásnou muziku. Samozřejmě v tu chvíli mě napadla hned Lukrécie, na kterou jsem zapomněl zmínit, kterou jsme hráli v divadle Hibernie. To jsou prostě nádherné věci. Pro mě byl teda velký zážitek se učit rusky, protože já už jsem se rusky učit nestihl. Vlastně ruštinářky, co učili ruštinu, se rychle přeučovali, když jsem já byl malý, němčinu a angličtinu a byli tak vždycky, tak typuju o lekci až 2 napřed, před náma, takže my už jsme se učili německy a anglicky, takže ruštinu mi musela moje přítelkyně prostě foneticky říct, já jsem si ji nahrál nebo jsem si ji foneticky napsal latinkou a učil jsem se to jako básničku, samozřejmě pak jsem ten smysl pochopil, protože ruština není tak daleko od češtiny, ale ta stavba věty a to všechno je trochu jiný, takže to byl pro mě veliký zážitek, ale zpíváme a hrajeme to i tady po Čechách, takže jsem si to všechno zahrál i v češtině, jako Popelka na ledě speciální. Na bruslích nejsem, ale jezdím na takovém obrovském jeřábu po ledě, který má asi 7,5 metru. Takže kaskadér zároveň. To jsem potřeboval teda opravdu na začátku jsem se hodně držel jako toho zábradlí, kde jsem měl opravdu strach, jako to, když jede po ledě něco, co vám vyjede do 7,5 metru a zastaví to a udělá to s váma takhle, tak to je v člověku malá duše, no, když do toho ještě máte zpívat a mít nějaký výraz. Ale nejen muzikálem Tomáš Savka je živ. My si za malou chvílku budeme povídat i o solové kariéře zpěváka, o vydaných albech a tak dále. Jsme zpátky ve studiu Fontána. Hostem je dnes tady vedle mě zpěvák Tomáš Savka, také zástupce Nordic Bandu František Krtička. My se Nordic Bandu ještě samozřejmě dostaneme, ale já se teď zastavím u solové kariéry. Ano. 2 alba, počítám správně. Víte, ano, mám 2 alba, které byly samozřejmě hned po té soutěži, muselo být rychle vydaný CDčko. To je, jsme se dostali do takového koloběhu velikého a vlastně to bylo hodně šitý horkou jehlou, aspoň to první album. Nicméně, když si ho dneska poslouchám, já úplně v principu, když to vezmu od začátku, tak já se moc nemůžu poslouchat, já jsem tak sebekritický, že já vidím samý chyby a nevidím vlastně to hezký. Jo. Takže já když něco natáčím ve studiu, tak jsem tam schopný zůstat klidně 2 dny, prostě dokud to není úplně jako to, co to má být. No tak zkrátka bylo to šitý horkou jehlou, ale na to, jak rychle jsme to CDčko dělali, tak to dopadlo ještě celkem dobře. To druhý, tam už to bylo takový klidnější.
No a potom samozřejmě jsme zažili ten obrovský boom, tady YouTube, internet, stahování CDček a tak dále. Takže od té doby já jsem vlastně nic nevydal, protože jsem na to tak trochu jako zanevřel, na to vydávání. Protože je s tím spousta práce a ten výsledek je, že si to na YouTube potom stáhne většina lidí prostě zadarmo. Což by ještě vlastně nevadilo, ale je s tím, jak říkám, je s tím neuvěřitelný kopec práce a ten výsledek toho vlastně, že pak to CDčko můžete prodat třeba leda na svém koncertě pár prostě slušným lidem, který si ho rádi zaplatí, úplně se to nevyplatí. Co to je za hudbu? Co vlastně zpívá Tomáš Savka jakoby samostatně? Tak dá se to nějak popsat? Dá, na tom CDčku je to hudba, kterou prakticky dneska už úplně nedělám. My jsme tak hledali, jaký žánr, který by mi seděl, a přece jenom je to 11 let naspátek, co vyšlo to první CDčko, nebo 10 let naspátek. A cílová skupina byly prostě 18-letý holky, takže se to muselo trošku jako, muselo to být taková popina, taková, jako už tam ten swing a ten jazz tak jako trošku jako do toho pronikal, ale přece jenom ještě to byla dost popina. Kterou já jsem nějak mě to přestalo bavit asi po nějakých 3 letech od té desky. A začal jsem se věnovat právě díky i škole a tomu, že mi to víc sedí, swingu a jazzu. A pokud dneska budu dělat desku, tak ji budu dělat na svý triko. A mám takovou představu, že by asi měla být napůl ze živého nějakého záznamu, třeba koncertu, a napůl studiovka třeba. No, určitě by to nemělo být úplně jenom studiová záležitost. Co uslyší diváci tady na zahájení lázeňské sezóny? Tak tady uslyší samozřejmě americké klasiky. Písně, který měl v repertoáru Frank Sinatra, Sammy Davis Jr., Dean Martin, potažmo dneska Robbie Williams nebo Michael Bublé. Jsou to věci, které nestárnou, si myslím, a dneska swing zažívá takovou zase takový nějaký znovuzrození, aspoň teda v českých zemích, protože zbytek Evropy a myslím, že i celá Amerika prostě swingem nebo moderním swingem žije do dneška. Zářným příkladem je pan Polanka, který tady bude mít koncert zanedlouho, a kterýmu je, ježišmarja, netroufám si ani říct kolik let, ale prostě živí se swingem a teďkom přeswingoval 2 alba překrásných prostě věcí, jak rockových, tak i popových, a udělal z toho neuvěřitelný swingový záležitosti, a s tím přijede sem do Čech a myslím, že na něj půjde spousta lidí a bude to veliký zážitek. Vaší doprovodnou kapelou bude North Big Band, ano. Což je skupina, která je tady odtud ze severu Čech, z Litvínova, říkám je to správně. Tak, z Litvínova. Jak jste se dostali dohromady, zpěvák z Karlových Varů, který se postavil v Praze s kapelou z Litvínova? No, víte co, já možná by mohl mluvit chvilku Frante. Tak my jsme na to vzpomínali s Tomášem dneska, aby jsme si ujasnili informace, jak si to pamatujeme. A jestli teda jsme si vzpomněli oba správně, tak seznámili před několika lety, to si taky netroufám říct, před kolika, 4-5 zhruba, tak, no, asi tak. Plus mínus, kdy já jako klavírista jsem zaskakoval ve Big Bandu Felixe Slováčka, s kterým právě Tomáš tehdy zpíval, a měli jsme spolu nějaký koncert jedinej, a tam vlastně v průběhu toho koncertu nebo o přestávkách jsme se nějak dali na řeči a já jsem říkal, že vlastně tady taky Big Band, protože to bylo, ten koncert byl v Chomutově, a tak jsem říkal, že jsem vlastně tady z toho regionu a že tady máme taky Big Band a že kdyby to Tomáš bavilo, že by se s náma mohl třeba taky přijet něco zaspívat. Tomáš byl úplně nadšený, velice příjemně mě překvapil v tu dobu, že říkal výborně, Big Band super, takže mě to hrozně baví zpívat s Big Bandem, tak říkal samozřejmě něco vymyslíme, uděláme, přijedu určitě. Jo, aniž by prostě říkal, jo, já jsem nějaký slavný, tady nějaký amatérský Big Band, prostě mě to nezajímá, tak opravdu byl do toho od začátku nadšený tady do toho projektu, že si prostě pojede zaspívat s Big Bandem. A tak jsme dali dohromady nějaké první vystoupení a od té doby jsme spolu asi 2x ještě vystupovali zhruba s North Big Bandem. Takže to není žádná premiéra tady na Lázeňský? Ne, vůbec ne. Ono, víte co, my jsme se o tom zrovna bavili předtím, než jsme šli sem do televize. My jsme takový kočovníci, furt jezdíme po všech možných, proto vlastně to, že se setkáme Franta z Litví, respektive on je Mostečák, ale s litvínovským Big Bandem a já, Karlovarák, se setkáme prostě někde v Chomutově na plese, je úplně běžná záležitost. Já jsem třeba Frantovi říkal, že včera jsem byl v Brně, předevšírem jsem byl v Ostravě, prostě takhle jezdíme, no. Je to třeba,
přece jenom nemůže člověk zpívat pořád na jednom místě, to by ty lidi unudil, takže to musí obsáhnout všechno. A zrovna tak Franta jezdí prostě, myslím, že nejenom s litvínovským Big Bandem, ale prostě kam si ho kdo pozve. Štěstí přeje připraveným, si myslím, a Franta je výborný klavírista, aranžér a tak dále. Dělali jsme spolu různé akce a vždycky to bylo prostě fajn. Je čas zkoušet vůbec? Kde zkoušíte? Tak na tu dnešní akci jsme neskoušeli, protože už ji máme vyzkoušenou. Že? Ono všeho, všeho moc škodí. A ono taky není dobrý to přeskoušet, ono je dobrý mít trošku na té scéně adrenalin. Myslím, že prakticky se nemůže nic stát. Jak litvínovský Big Band, tak já ty písničky známe. Maximálně na sebe mrkneme, co a jak. A třeba rukou poženem nebo to zavřem. A to je prostě, to jsou takový gesta, který třeba ani lidi nevidějí, ale my už je vnímáme. Tomáš, jaký máte vztah tady vůbec k severu, protože Bary, to už je západ. Hele, je to takhle, že vlastně můj děda se narodil v Trmicích, tady v Ústí nad Labem. Dosud je to německý rodiny a pak se přestěhovali teda na západ Čech a já už jsem teda samozřejmě třetí generace od něj, takže já už jsem jakoby západočech a děda v západních Čechách zůstal a tam žije s českou manželkou a mluví česky perfektně. Nicméně je to asi 3 roky nazpátek, co jsme s dědou a s mou mámou a s její ségrou, vlastně s jeho dvěma dcerami, jsme dojeli do Trmic a šli jsme se podívat na místo, kde stál jejich barák. Oni byli kadeřníci, pro Ústecký divadlo dělali paruky před válkou. A no, bylo to trochu smutný, protože na místo toho baráku dneska stojí pilíř od dálnice. A původní obyvatelstvo samozřejmě je pryč, tramvaj už tam taky nejezdí, která tam jezdila. Je to taky smutnější. Nicméně našli jsme pár míst, které jsou taky jako nostalgický. Vzali jsme s sebou i kameru a nahráli jsme si samozřejmě vzpomínky, kdy tam třeba stojí sloup, na který se lepí plakáty a ten je tam prostě od 20. let a takovýhle věci. No. Tak já mám k severním Čechám velmi povřelej vztah a mám rád i tu přírodu tady a ty hory. A to tady je zajímavý. Prostě. Jsme v lázeňském městě. Co lázně, potažmo třeba wellness, jak odpočívat? Je to zrovna tohleto ono nebo spíš nějak aktivní? Miluju lázně, ale nemám na ně vůbec čas. Takže já odpočívám spánkem většinou. Nebo jedu na kolo třeba. Ale je pravda, že když třeba mám narozeniny, tak se s přítelkyní seberem a jedeme, strávíme přes noc třeba jenom, protože není čas, tak strávíme třeba hezký večer v lázních a trochu se rozmazlíme. Bez sportu. Zmínil jste přítelkyni, aby jsme dali taky trošku toho bulváru. Je. Co nějaký děťátko nebo? Nebráním se tomu, moje přítelkyně taky ne, ačkoliv teda už tři děti stihla. Tak má 3 syny, tak když by byla ještě k tomu holka, já myslím, že to by bylo úplně velmi vtipný. Dalo by se to zvládnout všechno s tím zpíváním? Já myslím, že jo. Velká rodina je vlastně hrozně hezká. Máte velký zázemí, to je prostě dobrý. Jakou hudbu si rád poslechnete? Je to tak, že jenom to, co zpíváte, anebo je to třeba tak, že si jdete zatancovat na nějaký techno house, něco si poslechnete doma? Já úplně nejradši, když jedu třeba z nějakého vystoupení, tak úplně nejradši mám ticho. Jako. To je, nebo slyšet motor v autě, jo. To je prostě uklidňující. A pokud mám volno, tak většinou si něco, třeba si pouštím něco, co bych mohl zpívat. Něco, co by mi sedělo. On člověk musí furt přemýšlet, co, s čím, jako, ne každá věc vám sedí. A pak máte svůj koncert a chcete, aby to bylo prostě to nejlepší z nejlepšího. Tak já furt takhle vybírám, jako zkouším, koukám na YouTube a poslouchám prakticky všechno. Jako ne, nemusím techno, nemusím hip-hop, to jsou věci, u kterých já si neodpočinu. Jako, mám rád dobrý jazzík, a mám rád i rockovou muziku, mám rád Queeny, a takovýhle prostě Guns N' Roses si poslechnu třeba. Já se vrátím ještě k vaší profesi, muzikálové, to je vlastně člověk i herec. Vy jste i hrál v ulici. Ježišmarja, to je strašná řada let. Ale já hraju, já miluju to divadlo prostě. Jo. A my jsme třeba s dětskama z konzervatoře, kam dětskama, oni jsou to všechno prostě dospělí lidi. Jo. Tak jsme si udělali radost, založili jsme svoji divadelní společnost a máme na repertoáru 2 představení. Tím jedním představením jsou Světáci na motivy toho slavného filmu
A druhá věc je, to se jmenuje pan Kaplan má cídu rád. A to je zase, to spočívá v tom, že przníme trochu češtinu, protože ta věc je, ta hra je o tom, že za války Židé z různých koutů světa utečou do Ameriky před Hitlerem a učí se anglicky a neumějí to. A ještě tam navíc hrajeme všichni na nějaký nástroj, protože na konzervatoři všichni na něco hrajou. Takže je to strašná sranda, takže hrajeme divadlo normálně jako činohru. No. Na co vy? Jaký nástroj? Na housle. No, já jsem původně vlastně hrál na housle, i když samozřejmě jsem lajdák, říkám svou blbou, že jsem lajdák a tak zpívám. Ale není to pravda, já samozřejmě zpěvu věnuju spoustu času, ale ty housle jsou přece jenom strašně náročné. To když si necvičíte denně x hodin, tak se můžete zahrabat, to prostě nejde. Ale tak proto moje hraní. Tak v pohodě. Co plánujete do budoucna? Je tam jako, rád byste, už jsme si povídali o těch CDčkách, že zatím ne. Takhle. Chtěl jsem nahrát ten koncert, co teďkom byl, a z technických důvodů to prostě neklaplo, bohužel. Zjistil jsem to až po koncertě, což je škoda. Takže určitě, až bude další můj koncert, tak ho chci nabrat. Zároveň jsme se teď bavili s Frantou, já jsem teď zaměstnaný jako solista u Hudby hradní stráže a policie České republiky na nějaký minimální úvazek, takže s klukama taky hodně hrajeme a hrajeme swing a hrajeme věci, co mě baví. Tak v rámci třeba Hudby hradní stráže by bylo hezký něco nabrat, něco nahrát a pak to dám nějak dokupy a uvidíme, třeba z toho nějaká placka jako vzejde, no, bude to hezký. Co připravuju, no, čeká mě teď věc, kterou nesmím prozradit, bohužel ještě. Ale je to vlastně, orientuje se to víc do té Ostravy a do divadla, do Národního divadla Moravskoslezského, kde bych měl působit i nadále. A uvidíme, no. Chodím na konkurzy, normálně jako každej, a ono vždycky něco spadne z nebe, takže tohle teď připravuji. Co nějaký sen? Zaspívat si s nějakou slavnou hvězdou, nebo nevím, muzikál sem nějaký světový zaspívací? Já bych si strašně rád zaspívat člověkem, který už tu není, a to už se mi prostě nesplní. No. Můj velký vzor je Karel Hála, s tím jsem si teda zaspíval, to už jsem si splnil. Valdemar Matuška, s tím jsem to nestihl. A Sammy Davis Jr., což byl vynikající. To se nedá říct ani zpěvák, on to byl takový entertainer, on uměl vlastně všechno, uměl prostě bezvadně stepovat, bezvadně tancovat, imitoval prostě herce, hrál v televizi, hrál na divadle, zpíval, všechno uměl prostě. Tak to by mě bavilo. A bohužel to už prostě nejde. Já přeju, aby se dařilo, vy půjdete za chvilku zvučit, zkoušet. Jo, už se těším. Ať ten koncert samozřejmě dobře dopadne. Nord Big Band, kolik je tu lidí vlastně vůbec, jak je to, abychom si to představili, jak je to složení? Zhruba kolem 20 lidí. Takže je to klasická vlastně kapela big bandového obsazení, to znamená prostě kvintet saxofonů, kvartet pozvonů, kvartet trumpet, rytmická sekce, a k tomu my máme vlastně ještě navíc příčnou flétnu, v některých skladbách vibrafon, máme vokální kvartet, takže i... ten vibrafon mimochodem Franta umí úplně bezvadně. Takže... disciplína, kterou zvládá. Takže i tohleto dneska posluchači uslyší a... Je to teda přes 20 lidí v celkem, takže je to poměrně velká kapela. Já, jestli to správně vnímám, Nordic Band mám spojený s Litvínovskou lidovou školou umění. Je to ano, tak, s panem Sochou? Ano, původně to tak bylo. Byla to vlastně kapela základní umělecké školy a postupem let se osamostatnila, protože ty lidi vlastně řekli, že chtějí spolu hrát dál, když odešli z té sušky. Takže dneska prostě těm lidem je kolem 30 let a pořád spolu hrajou, zkoušejí, scházejí se, jezdí spolu na koncerty, takže je to taková příjemná věc, která vzešla původně ze studentů té zušky. A jsou to furt lidi, kteří vlastně žijou na Mostecku, nebo jako třeba fotbalový týmy přijímáte nějaký skvělý hráče, když... Víceméně samozřejmě vzhledem k povaze toho hraní, že je to v podstatě amatérská, nebo někdy říkáme poloprofi, ale spíš amatérská kapela, hlavně z toho pohledu, že teda se tím samozřejmě tou kapelou jakoby neživíme, tak jsou to všechno, je potřeba, aby to byli lidi z regionu, protože nikdo nemůže dojíždět, protože na ty všechny zkoušky a tak dále samozřejmě nejsou žádný peníze, prostředky a tak dále. Tak. Jaký je vůbec repertoár Nord Big Bandu, pokud nespíváte s Tomášem Sokunem, nehrajete?
Repertoár je poměrně široký, snažíme se hrát všechno možné, co v téhletý sestavě se dá zahrát. Hrajeme jazzové věci, hrajeme i náročnější jazzové skladby, které jsou vhodné na různý jazzové festivaly a soutěže a takovýhle různý přehlídky těch jazzových kapel. Na druhé straně hrajeme i populární repertoár taneční, protože hrajeme plesy, takže máme v repertoáru polky, valčíky a tak dále, klasický standardní tance různý. Takže ten repertoár je poměrně široký, i různý rockový záležitosti a tak, takže cokoliv vlastně, co se dá zaranžovat pro takovouhle kapelu, je toho poměrně dost. Kromě dnešního vystoupení na Lázeňské, pokud se třeba bude líbit Nord Big Band, kde vás ještě můžou diváci vidět? Teď v nejbližší době, hned za vlastně 14 dnů zhruba, jestli dobře počítám, 14. června v Litvínově, kde bude probíhat ústřední kolo soutěže orchestrů základních uměleckých škol právě, tak tam si zahraje i Nord Big Band takový krátkej vstup před vyhlášením výsledků celý tady té soutěže, takže 13. 14. června v pátek a v sobotu v Litvínově v Citadele bude probíhat tahle ta soutěž a 14. v sobotu večer kolem tuším 18. hodiny tam můžou diváci si přijít poslechnout zase Nord Big Band před vyhlášením výsledků. Dobře, pánové, já poděkuju. Já taky děkuju. Ať dobře nazvušíte. Děkujeme za pozvání. Koncert dobře dopadne. Děkujeme. A někdy třeba příště na viděnou ve studiu Fontána. Děkujeme, nashledanou.